Já to vyseru. Žádný ahoj. Otoč se. Otoč se. Žaneto. Já? Šmara se otoč, ukaž, co máš na zádech, ty vole. Jú, to je cool. Dík. Sejmi mě. Ano. Ty vole. Jo, tak buď, to je dobrý. To je dobrý, Kláro. Tak buď, počkej, dej tam tu ruku takhle, to bylo dobře. Já. Takhle, jakože aby tě nefotila. Takhle? Ne, jako, a jak musím ukazovat takhle, jako ne, jako nefotně. A jak je to z boku, abych tě neviděla, jako. Já. Takhle? Taky, boky. Tak no. Jímana! Ty to točíš, jo? Ne. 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 Žádný zapozuj, zapozuj. Jo, ještě. Ještě. Tak jo, ahoj.